Vítám vás u dalšího videa, ve kterém si řekneme něco o přísvitu hybridních kamer. Často se nám stává, že voláte, jak má fungovat vlastně ten hybridní přísvit. To znamená, že ta kamera buď svítí bílé, nebo klasické jenom infra a vy chcete vlastně nějakou kombinaci. Defaultně to chodí vlastně podle těch firmwareů, ale primárně je to nastavené tak, že vlastně kamera se snaží vidět barevně i v noci. To znamená, aby opravdu viděla, tak určitou dobu potom sepne přísvit ty bílé ledky. Což je obtěžující, nebudu říkat, že ne, v většině případů to opravdu tak je. Ale vy chcete, aby v případě nějaké detekce nebo něčeho takového se kamera vlastně přepla do toho bílého přísvitu. To znamená, že přes den je klasický barevný obraz, v noci se přepne do standardního režimu, to znamená svítí takovýto červený IR-ko lehký, co přitahuje havič, komáry a všechny. Jako ti sršni, všichni se na člověka sesypo a tak dlouho bžodajo a štípajo, až už štípajo. Co to meleš? Kávu. Ale chcete, aby vlastně fungovala při detekci potom bílej přísvit a kamera se přepla do barvy. To znamená, že tahle ta funkce se musí nastavit a dá se s ní nějakým způsobem operovat. To znamená, že můžete nastavovat i intenzitu, respektive sílu toho LED přísvitu i toho IR přísvitu. Pojďme se podívat přímo přes webové rozhraní do jedné takovéhle kamery. Tak, základ je, že jdem přes webové rozhraní, přihlásíme se přes neprolomitelné heslo. Chvilku, počkáme. Dneska kamera je nějaká pomalá. Skočíme do konfigurace. Rovnou, už jsem si to lehce předpřipravoval, tak skočíme do položky snímek. A jestli kameře se bude chtít, tož se jí nechce. Už. Tak. Skočíme do záložky, všem takhle otevřu. Přepnutí den-noc. Rozklikneme a tady vidíte to celé nastavení vlastně toho IR přísvitu a ledkového přísvitu. Defaultně vlastně vám přijde kamera tak, když ji zaktivujete, nastavíte ty parametry nějaký široký a tak dále, tak vám přijde vlastně, že má svítit to bílé světlo, což znamená, jak jsem zmiňoval, že v noci svítí imrvére prostě bílá ledka. Takže žádný IR-ko klasický se nekoná, což může být obtěžující. Sousedí můžou nadávat, vám to může vadit, že vám to svítí do okén, kamkoliv, něco, cokoliv, nevím, může být všechno možný. Nicméně máme tady tu variantu právě těch hybridních kamer a to je to, že my jsme schopni pracovat s tím přísvitem dle toho, v jakém prostředí jsme a co chceme nahrávat. Takže zde si můžeme volit Smart, což znamená právě, že kamera v noci svítí klasicky přísvitem, normální, červený, vidí černobíle samozřejmě v tu chvíli, ale jakmile dojde k detekci, přepne se do barvy, rozsvítí se bílé světlo a po dobu vlastně té události svítí tady ta bílá ledka s barevným obrazem. Takže to je varianta Smart. Samozřejmě může být instalace, jak jsem říkal, ta defaultní, kde je to bílá LED, anebo můžete využívat jenom klasický IR-ko. To znamená, že opravdu ColorVu jako takový využívat nechcete, to prostředí tomu nevyhovuje z nějakého důvodu, cokoliv může být, takže budete pracovat jako s klasickou kamerou, kterou známe z dob dávných, to řeknu takhle. Ale co je určitě nejdůležitější, když jsem ve Smartu funkci, tak můžu si upravovat automaticky, nechávat automaticky upravovat nebo manuálně to IR osvětlení a to bílé světlo, jak jsem mluvil o té intenzitě, což je velmi důležitá věc. Nicméně je potřeba počkat až opravdu do tmy, což teď v létě teda je na dlouhý čekání, ale můžete si upravit opravdu tu intenzitu těch přísvitů, jak bílýho, tak řekněme toho červeného IR-ka na to, co potřebujete, aby to vyhovovalo tomu danému prostředí a ty objekty nebo respektive ty události to snímalo tak, jak by mělo, aby například třeba nebyly přesvícené. To je asi ta nejdůležitější funkce těch hybridních kamer
a jsem rád, že jsem vám mohl ukázat, kde tuhle věc můžeme nastavit, přenastavit a jak s ní nějakým způsobem pracovat. To je vše. V případě, že se vám tohle video líbilo, děkujeme a budeme se těšit, když budete odebírat další videa a naschledanou.